26. února v 10 hodin 10 minut kolem roku 1966 kopl doktor Evžen Hedvábný do zdi. Došlo k tomu v pojizerské osadě Liptákov v domku číslo 12. Náhoda hraje někdy osudovou roli nejen v životě jedincově, nýbrž i v dějinách národů. Kdyby se byl doktor Hedvábný nerozhodl zřídit si ve své chalupě krb a nekopl tehdy do zdi, nevěděl by dnes nikdo v Evropě, že v Liptákově strávil poslední léta svého života český Leonardo da Vinci, Jára da Zimmermann. Ano, při sekání otvoru pro krb ozvaly se nečekaně zvuky podezřelé duté a v zápětí vyšlo najevo, že v silné zdi je ukryta kovaná truhla s rukopisnou pozůstalostí giganta, jehož mozek zasáhl střelami svých myšlenek snad všechny obory lidského konání. Škoda, že doktor Hedvábný dal z opatrnosti vyhodit truhlu do povětří. Celé týmy vědců musí nyní pracně schromažďovat pozůstalost rozmetanou po celém katastru osady Liptákov a z části i v katastru sousedního Pěchova. Nicméně první výsledky této mravenčí práce nesou své plody. Ukázalo se ku příkladu, že to byl Zimmermann, kdo vynalezl a zkonstruoval trojtaktní spalovací motor, jemuž k dokonalosti chyběla jen jediná fáze. Do jeho originálního schématu sání, komprese a výfuk dodali pak jiní pouze fázi výbuchu a stali se slavnými. Byl to Zimmermann, kdo vynalezl osmiveslici, zatímco jeho současníci Gilbert a Ziebert se domnívali, že svou konstrukcí trojveslice jsou na hranici lidských možností. Nebyl to nikdo jiný než Zimmermann, kdo vynalezl česky píšící psací stroj, kdo v cukrovárnictví dávno před Hübnerem rozbil teorii homolí a prosazoval zavedení kostek. Mohli bychom ve výčtu jeho objevů pokračovat dlouho a dlouho. Nakonec bychom došli k podivnému zjištění. Zimmermann, posedlý touhou zasáhnout do všech cípů stále rostoucí hvězdice poznání, neprosadil se ani v jediném. A zdá se, že mu o to ani nešlo, neboť jeho skromnost byla až trestuhodná. Teprve naše doba je to, jeho přínos Evropě a světu objektivně zvážit. Tak to by snad úvodem stačilo. Předejme nyní slovo těm nejzasvěcenějším. Pozvali jsme do studia tři vědce, členy Společnosti pro rehabilitaci osobnosti a díla Járy da Zimmermanna. Pánové, dovolte, abych vás posluchačům Meteoru představila. Doktor Jan Klusák. Dobrý den. Profesor Ladislav Smoljak. Dobrý den. Docent Jaroslav Vozáb. Dobrý den. Nerada bych se mýlila, ale myslím, že naše školní mládež neměla zatím možnost dovědět se o Zimmermannově životě a díle. Je tomu tak? Nevím, kdo z nás by měl na tuto otázku. Pan profesor Smoljak se hlásí, prosím. Ano, je tomu tak. Ano. Takže naše beseda bude vlastně jakýmsi doplňkem školních osnov. Protože Meteor je pořad pro mladé přátele přírody, měli bychom se podržet Zimmermannových názorů z této oblasti. Mě by velmi zajímalo, jaký byl jeho vztah ke zvířatům. Pan docent Vozáb. Byl to vztah vřelý. Zimmermann miloval všechna zvířata bez rozdílu srsti či opeření. Snad s výjimkou potkanů. Potkany neměl rád? Je to zvláštní, ale neměl. A které zvíře měl nejraději, pane docente? To vás asi překvapí. Byla to slepice. Obyčejná slepice? Obyčejná slepice. Zimmermann měl totiž od chlapeckých let jeden veliký cíl. Chtěl vědeckému světu dokázat, že slepice přes svou nízkou mozkovou kapacitu zdaleka není tak neinteligentní, jak se všeobecně myslí. A jak to chtěl dokázat, pane docente? Velmi důmyslně. Jako důkaz měla posloužit jeho ochočená slepice Zora. Zora byla vlaška a žila s Zimmermannem v jeho pokojíku jako jeho družka. Jak Zimmermann postupoval? Ke tkanicím svých šněrovacích bot přišil několik zrnek pšenice. Cílem bylo přimět slepici Zoru, aby se pokusila zrnka sezobnout a tím svému pánu rozvázat tkanice, nebo alespoň kličky, aniž se musel sám k botám schýbat. To je opravdu výborný nápad. Slepice by se tak stala pomocníkem člověka. Podobně jako pes, ku příkladu, že? Základní nápad byl znamenitý.
Ovšem výsledky výcviku nebyly tak dobré. Slepice ani po dvouletém nepřetržitém výcviku nejevila o tkanice zájem. A čím to bylo? Dnes již víme, čím to bylo. Zmínil jsem se, že Zimmermann měl slepici nejraději ze všech zvířat. A je myslitelné, aby milovaného tvora týral hladem? Není. U Zimmermana měla Zora zrní vždy habaděj, není tedy divu, že si zrnek přišitých na botách nevšímala. Čili jaksi láskyplný vztah ke zvířeti tu vlastně znemožnil výcvik drezuru. Přesně tak. Ještě zajímavější je skutečnost, že se Zimmermanův vřelý vztah ke slípce nečekaně střetl s jeho nenávistí k potkanům. Jednoho dne se totiž do Zimmermanovy světničky prohlodal potkan. Když to Jara Zimmermann zjistil, instaloval v protějším rohu až téměř u stropu důmyslný samostříl. Zde přítomný doktor Klusák hovoří o takzvaném čakovickém praku. Ano, ano. Čakovický prak. To znamená, že byl sestrojen v Čakovicích, že? Ne, kdyby pan docent dovolil, já bych to vysvětlil. To je právě omyl, který se traduje i v literatuře. Zimmermann sestrojil svůj prak v Brandýse nad Labem, ale při prvním zkušebním výstřelu dopadl náboj do Čakovic, proto čakovický. A já jsem přerušil pana docenta. Čakovický prak nabil Zimmermann šrouby zvanými podkováky, které si opatřoval u liptákovského kováře Pazdery a spojil ho s ústím potkaní nory dlouhou houslovou strunou A. Stačilo nepatrně o strunu zavadit, spušťadlo uvedlo aparaturu v činnost a šroub byl silou několika kilopondů vymrštěn k cíli. A to se právě stalo slepici Zoře. Klovla do struny, ne? Ano, klovla do struny A a byla šroubem zasažena přímo do obličeje. To je smutné, ale obraťme list. Doktor Klusák se před 2 měsíci vrátil z Austrálie, vidíte, kde jste si ověřoval podrobnosti týkající se Zimmermanova sporu s přírodovědcem Mattonem. Mohl byste nám o tom něco říci? Především bych rád upozornil na nepatrného tvorečka, kterého Zimmermann jako první převezl z Austrálie do Evropy. O tom se málo ví. Byl to červotoč. Zimmermann ho pro nás v Austrálii získal výměnou za králíky, kteří se tam pak měli tak čile k světu. Jako u nás červotoč, že? Podobně. A červotočem pak obohatil evropskou technologii oznamenitého pomocníka při vylehčování dřevěných konstrukcí. Ale to jen tak na okraj. Zimmermann měl svého času spor s profesorem Mattonem. Ten kromě své kyselky vynalezl, přesněji řečeno pokoušel se vynalézt, takzvaného univerzálního ptakopiska. Univerzální ptakopisk. Co to mohlo být? Já sám jsem na celou věc byl upozorněn brněnskými Zimmermanology inženýry Müllerem a Šmardou. O co šlo? V Austrálii žije podivné zvíře. Je to savec, ale snáší vajíčka. Snáší vajíčka, ale mláďata sají mléko. Profesor Mattoni se domníval, že bychom mohli s ušlechtěním tohoto zvířátka získat univerzálního ptakopiska. Jeho univerzálnost by spočívala v tom, že by zvíře, mimochodem velmi milé a přítulné, hlídalo byt, štěkalo by, naučilo by se různým žertovným kouskům, dalo by se posílat pro noviny a podobně. Ve srovnání se psem byly by požadavky takového ptakopiska na jídlo daleko skromnější. Spokojí se nejrůznějšími odpadky. Jí stejně rád trávu jako slupky z brambor nebo kosti. A co víc, denně snese 1 až 2 vajíčka, která co do chuti daleko předčí vejce slepičí. Mimo vajec měl univerzální ptakopisk dodávat denně 0,5 litru výborného mléka výživnosti smetany. Nahradil by tedy jak slepici, tak krávu, tak psa. Pane doktore, to se zdá až neuvěřitelné. To ještě není všechno. Jeho maso je křehké a sádelné jako maso kachny. Kromě toho by se ptakopisk obden stříhal a poskytoval by tak jemnou a teplou angorskou vlnu. Jeho kůže by se výtečně hodila k výrobě bot, kabelek a rukavic. Střeva by se použila k výrobě strun. Tak to byl projekt profesora Mattoniho, že? Ano. A v čem se dostal do sporu s Jarou Zimmermannem? Zimmermann, a myslím, že právem,
poukazoval na vážnou slabinu Mattoniho projektu. Tvrdil, že takové zvíře, jaké nám Mattoni vylíčil, tedy zvíře milé, přítulné, provádějící veselé kousky, může zabít jen vyslovený cynik. A tudíž celé využití masa, kůže a střev odpadá. Ano, to je pravda. Bylo by omylem domnívat se, že Zimmermann Mattoniho plán prostě podrobil kritice a odhodil. Zimmermann vzal z Mattoniho to pozitivní a dovedl jeho teorii dál. Podle Zimmermana by se univerzální ptakopisk nemusel zabíjet a přesto by nám své křehké maso poskytoval. Ale jak, pane doktore, to snad není možné? Pouze zdánlivě. Zimmermann totiž hodlal dát tomuto zvířeti vhodným křížením zvláštní schopnost regenerace, schopnost obnovy jednotlivých částí těla. A něco takového můžeme pozorovat u ještěrek, že? Useknutý ocásek a naroste znovu. Výstižný příklad. No, a pak by se ptakopisku, který by mohl zůstat přítulný a veselý, vždy na neděli uřízla, dejme tomu, stehínka a do týdne by narostla nová. Tak já nevím, ale myslíte, že by zůstal veselý a skotačivý třeba bez stehínka? Proč ne? Těšil by se na nové nožičky, asi jako se těšíme my na nové boty. A jak tyto Zimmermanovy pokusy s ptakopiskem dopadly, pane doktore? Jsem přesvědčen, že by byly dopadly dobře. Ovšem v té době zaujal těkavého mistra jiný problém. Hodlal totiž vypěstovat univerzální řetkvičku, která by přinesla světu blahobyt a byla by jak výživnou plodinou, tak ozdobnou květinou, vhodnou ke všem příležitostem, takže by nebylo vůbec zapotřebí pěstovat růže, tulipány. Ano, já vím, pane doktore, že by se o tak zajímavých projektech dalo hovořit ještě dlouho. Ale ráda bych poskytla slovo i panu profesoru Smoljakovi, který zatím do naší debaty ještě ani nezasáhl. Já zůstávám jaksi v pozadí vědomě. Trápí mě totiž obava, jestli vůbec moje téma patří do oblasti, o které je tu řeč. Týká se totiž přírody pouze nepřímo. To nevadí, pane profesore. Říkal jste mi ještě před natáčením, že se obíráte Zimmermanovými kabinety pro městskou mládež. Co to vlastně bylo? První kabinety zřídil Zimmermann v budově dnešní průmyslové školy ve Štěpánské ulici v Praze, když zde v roce 1916 krátce působil jako učitel českého jazyka. Vystupoval tehdy pod krycím jménem Chromý, kterého chránilo před odvedením na některé z bojišť první světové války. A právě zde ve Štěpánské ulici přišel poprvé do styku s městskými dětmi. Ke svému údivu zjistil, že tato mládež nemá vůbec žádnou znalost venkovských reálií a že jí tedy chybí vlastně i znalost mateřského jazyka. Tak to by snad bylo potřeba. Hned vysvětlím. V dopise hraběti Chodkovi, kterému Zimmermann mimochodem projektoval plynové osvětlení pro jeho sady, v tomto dopise Zimmermann píše: jsou přirovnání, kterým moji žáci vůbec nerozumějí. Tak jsme onehdy v čítance narazili na větu: Hajný měl soukupa rád jako vosinu za krkem. Nikdo ze třídy mi nedokázal říci, zda jej Hajný měl v lásce, či zda jej v lásce neměl. Ptáte se, hrabě, kde jest příčina? Zde. Tyto městské děti totiž nevědí, co jest osina. A pocit člověka, který ji má za krkem či jinde, zůstává jim cizí. Po dohodě s ředitelstvím školy zakládám tedy onu novinku, o níž se tak živě zajímáte. Kabinet pro městskou mládež. A co v takovém kabinetě bylo, pane profesore? No, Zimmermann dělil kabinet do dvou oddělení. V prvním shromažďoval věci, ve druhém zvířata. V oddělení věcí byly ku příkladu již zmíněné osiny. Onehdy při čtení jsem jich nasypal každému žáku jen špetku za krk, vzpomíná Zimmermann. A nebylo pak jediného, jenž by větu Hajný měl soukupa rád jako vosinu za krkem nepochopil. Ano. Ano, to je, myslím, názornost vysoké úrovně. V kabinetě nechyběl ani pytel pro demonstraci naprosté tmy.
Vždyť, prosím vás, jak má dítě chápat větu byla tma jako v pytli, když chudinka do žádného pytle v životě nenahlédlo? Mě udivuje, pane profesore, jsou to vlastně takové samozřejmé věci, které by měly patřit k výzbroji každého pedagoga. Jistě, jistě. Abyste nezapomněl, co bylo v oddělení zvířat, pane profesore? Při zavádění živé sekce kabinetu narážel Zimmermann bohužel na nepochopení ředitele školy, typického rakouského šosáka Jindřicha Rosáka. Marně mu vysvětluji, čteme v Zimmermannově deníku, že dítěti z města sice snadno vyložím přirovnání hledí, jako by neuměl do pěti počítat, neboť v první třídě, než probereme číslici pět, se tak dívají všechny děti. Ale jak mají pochopit, kouká jako husa do flašky. Ano, ano. Tak prvním živým exemplářem kabinetu byla proto husa. A když městské děti viděly, jakým způsobem tento tvor pozoruje kukuřičné zrno na dně lahve, hned se jim v hlavičkách rozsvítilo. Ano, to je opravdu důmyslné. Ovšem, když chtěl poté Zimmermann zakoupit pro školu tele a nová vrata, aby demonstroval jiný odstín pohledu, ředitel to zamítl. V deníku pak čteme suché konstatování, že o Vánocích roku 1916 byl Zimmermann zbaven učitelského místa. Z celého kabinetu si ponechal jen husu, kterou snědl o štědrém večeru s biskupem, jehož jméno není v deníku uvedeno. Napadá mě, pane profesore, že v dnešní době má městská mládež k venkovským reálím ještě dál než mládež doby Zimmermannovy. Nemělo by se uvažovat o zavádění takovýchto jeho kabinetů? Mluvíte mi z duše. Na druhé straně je však pravda, že ne každý učitel je ochoten opustit vyjeté koleje a v Zimmermannově duchu experimentovat. Ovšem o dobré příklady není nouze. V Nymburce například učitel Jan Tmel z vlastních prostředků zakoupil pytlík hrachu a během dopoledního vyučování jej házel na stěnu. Takže děti se mohly názorně přesvědčit, že výsledek je stejný, jako kdyby stejný čas věnoval výkladu. Nebo olomoucký kolega Jiří Pávek, ten zavedl svou třídu do JZD Křeštice, kde děti pozorovali mlácení prázdné slámy. Ano, zkrátka první vlaštovky se tedy hlásí. Ano, a já věřím, že se s nimi ohlašuje i jaro cimrmanovských myšlenek. Myslím, že by bylo hříchem neuzavřít naši besedu právě touto krásnou větou. Děkuji vám všem za poučná slova. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.